Vaďa je takový ten typ chlapa, který se rád pochlubí a vlastně, když se chlubí, tak tě neposlouchá, co ty mu říkáš. On má takový jako třeba 16-hodinový monolog a vlastně vůbec neví, kdo seš, co tam děláš, ale hlavně, že ti může říct, co má. Ano. A tak provedl mého otce po zahradě, aby mu ukázal, co všechno je jeho, jo? A ty tak jako chodil po té zahradě a na té zahradě byla jen kadibutka, nic moc tam toho nebylo. A ta dílna, která vznikala tehdy, tak chodil, tak říkal, pojď Štefan, tak to ti ukážu, tak to jsou také pičovinco kytky od Marcely. Tady bude taky pomník a že já tady jednou nebudu, to neřeš teď, pojď tady. A teď to všechno, a začalo se kalit, samozřejmě. A můj taťka docela vydržel, jako, a Láďa měl rád slivovici a to, a začali kalit a seděli na té zahradě a chlastali třeba do 3 do rána, jo. A Láďa jak pije, tak prostě už nemá ty hranice a všechno mu patří a celý svět jako je jeho. Tak začal brát ty flašky, vypít z tou slivovice, začal to házet za sebe, ne, takhle. Po té zahradě se rozbíjelo ten sloup a taťka mu říká, co děláš, tyhle, ne, to je všechno moje, vole. To, co, hej, jak řekne Marcela zítra, že to je bordel, víš, co řeknu, nech toho, kurva. A teď to všechno, a rozbil tam asi 20 flašek slivovice a ráno se probudili a Marcela šla na zahradu a ty viděla ty to sklo všude a zahradu, Ladine! A Laďa přišel, co je Marci, nějaké problémy? A ona říká, co to tady je za sklo? Kurva, Štefan, ty neumíš chlastat, vole? Kapičo, tak to si pozbíráš, vole. Takže můj taťka, aby ho v tom nechal, začal sbírat to sklo. A Laďa, já jsem mu říkal, že to přehnal, kurva, že mi... Takže to hodil na mě.